Vážení diváci, vítejte u dnešních školních televizních zpráv, které vám přinesou informace o tom, co probíhalo na naší škole v únoru. Zprávami vás budou provázet Sára Leitnerová a Anna Kašparová. Děti z místních školek se přišly podívat do výuky a mohly si vyzkoušet, co je v budoucnu čeká. Své vůbec první vysvědčení dostali naši prvňáčci. Předali jim ho jejich patroni z 9. tříd. Následně si své role prohodili a prvňáčci se stali předávajícími. Zapíše všechna správná písmena. Tak mu vyjde nějaká tajenka. Vybarvovat. Máme. Vybarvovat. Paní učitelko, tady to mají vybarvovat. Tady každý něco. Ale není to, tak obrázku je tady víc. Myslím si, že určitě jste velice krásné, až se budeme loučit na konci školního roku. Tak já už tady mám u sebe prvňáka a jeho deváťačku. Chci se jich zeptat, jakou máte radost z vašeho vysvědčení? Ano. Mám hodně. A ty? Já taky. Pro školní televizi 2 TV Radim Šulc. V únoru navštívil naši školu nejznámější český horolezec Radek Jaroš. V poutavé přednášce nás zavedl na vrcholy nejvyšších hor světa. Všichni mimořádnou čest a mimořádnou příležitost setkat se s naším vlastně nejznámějším horolezcem, panem Radkem Jarošem. Já nebudu dál nic povídat, protože on vám poví všechno sám. A budete-li pozorní, tak určitě budete mít i prostor na vaše otázky. Jaký máte pocity z dosavadních výstupů? No tak naštěstí, krom toho posledního, kdy jsem na Annapurně omrzl, tak samý krásný, protože je pravda, že stát na vrcholu 8000 je úžasná záležitost, i když ten pocit štěstí tam člověk nějakým způsobem musí v sobě tlumit, protože má před sebou ještě cestu dolů hlavně. Radek Jaroš na konci své přednášky rozdal spoustu podpisů a nám všem se přednáška velmi líbila. Pro 2 TV Adam Hajro. 6. února se na naší škole konal zápis do prvních tříd. Naši budoucí prvňáčci si vyzkoušeli, co je čeká v následujícím studiu u nás ve škole. Dne 6.2. se konal v naší škole zápis do prvních tříd. Tak jsme měli na to. Dobře, tak. Aby se
Na začátku února proběhlo na naší škole oblastní kolo ve vybíjené žáků a žaček druhých a třetích tříd. Na konci ledna se na naší škole uskutečnilo oblastní kolo ve vybíjené žáků a žaček druhých a třetích tříd. Díky velké a hlasité podpoře naši bojovali jako lvi. Děvčata obsadila krásné druhé místo. Chlapcům se tolik nedařilo, ale i přesto obsadili nádherné páté místo. Skončilo, byly to ukruté boje. Na krásném pátém místě o skóre o jednoho vybitého hráče skončila druhá základní držka. 25. února se žáci druhého stupně zúčastnili přednášky na téma Moderní je nekouřit. Akce se mezi žáky setkala s velkým ohlasem. Takovouhle modrou barvu a vybrat tomu tu správnou žlutou barvu, to je velký umění. Za to se platí velký peníze. A říká se, že cigarety mají vůbec nejhezčí design ze všech výrobků, z potřebných výrobků. Nikotin. Co, nikotin? Kouří se ten tabák, to je o tom, o čem povídám, jo? Heroin, to vypadá jak? Stříkačkou se to dostává do těla níční a je to bílej prášek. Je to zakázáno, je slabá návyková látka, ale dokonce na začátku 20. století byla povolena, spousta vědců ji používalo, aby vydrželi přes noc pracovat a tak dál. A jedna firma na něj je zvládně. Tak dostat se potom z té cigaretové závislosti, protože ono se má zčas, takže zkuste Pro dnešek se s vámi loučíme. Při dalších novinách na viděnou. Připomínky a náměty nám posílejte na níže uvedený e-mail.